Why does it feel like there's something missing inside? And it is not right, but every time I come back to you. Takže když jedeš z Prahy do New Yorku, tak jedeš pořád po nějaký dálnici? Jedeš pořád za mesem. Dobrý, takže my máme teď už dálnice i do New Yorku. New Yorku. Co mi taky vybíral? No, já si to vláda si ho vzala, že?